Ahoj všichni parafloorbalisti, víme, že je venku karanténa a proto jsou všechny sportoviště zavřený, ale to neznamená, že nemůžeme cvičit doma, proto jsme si s klukama z Budějovic pro vás připravili nějaké domácí cvičení, takové motivační cvičení, ale i rehabilitační a něco na protažení. Tak budeme moc rádi, když se k nám připojíte, anebo si to minimálně vyzkoušíte s náma, tak se mějte.